V Bibli se jeden způsob modlitby objevuje více než 10krát. Není to hezká fráze, je to princip, způsob žádání, který podle textu způsobuje, že se věci dějí. Před 1000 lety jeden prorok uvedl do praxe a byl svědkem zázraku, který lidsky neměl žádné východisko. Od té doby je tento způsob modlitby spojován s lidmi, kteří se dostali z tíživých dluhů k prosperitě, ze stagnace k novým příležitostem, z nemocí k uzdravení, z osamělosti k manželství, z úzkosti k pokoji, z nemožného k mimořádnému. Ale je tu jedna podmínka. Vždycky tu nějaká je. Abys mohl přijímat, musíš se nejprve rozhodnout. 3 jasná rozhodnutí ještě předtím, než otevřeš ústa. A pokud je učiníš, jak se to v Bibli opakuje více než 10krát, a jak ti to krok za krokem vysvětlím, jakékoliv přání, které nosíš v srdci, se může začít naplňovat, bez výjimky. Příběh, který odhaluje sílu této formy modlitby, je v knize 1. kniha královská. Během vlády Achaba, krále, který se klaněl modlám. A tehdy přišlo na Izrael kruté sucho. A dávej pozor, protože na konci pochopíš, proč do tvého života také přicházejí sucha. To jsou ta období, kdy všechno vysychá. Příležitosti, odvaha, odpovědi. Prorok Eliáš se postaví před krále a prohlásí, že se bude modlit k Bohu Izraele, který vládne nade vším, dokonce i nad počasím, a začne se modlit. Ticho, nic se nemění. Pak řekne svému služebníkovi: jdi k moři, podívej se, jestli se objeví nějaký mrak. Služebník jde, vrátí se, nic tam není. Eliáš se nenechá vyvést z míry, pokračuje v modlitbě, pošle ho znovu. Nic, znovu, nic. A tak to pokračuje. Znovu a znovu a znovu. Služebník se vždy vrací se stejnou zápornou odpovědí. Každý průměrný člověk by řekl: no, možná to nebyl ten správný čas. Ale Eliáš pokračuje dál. Až při 7. pokusu se služebník vrátí a řekne: vidím mrak, malý, velký jako dlaň. To stačilo, minimální znamení, téměř směšné, ale dost na to, aby Eliáš věděl, že zázrak je už na cestě. Tady se nemluví jen o modlitbě, mluví se o suchu. Sucho nejprve ukázalo, kdo má kontrolu, a za druhé odhalilo, kdo je Eliáš. Protože když všechno vyschne, ukáže se, kdo je opravdu propojený. A ano, přijdou bitvy, přijdou sucha, přijdou temné noci. Ne proto, aby tě zničili, ale aby něco ukázali, aby formovali charakter, aby se tvůj příběh stal svědectvím. A to přímo souvisí s prvním rozhodnutím, které musíš udělat, pokud chceš, aby tvá modlitba fungovala. Protože skutečným účelem modlitby není přesvědčit Boha, ale proměnit tebe. Posunout tě do stavu vědomí, který je v souladu s tím, co si přeješ. Ježíš, nejlépe zdokumentovaná postava v dějinách, věnoval své učení právě tomuto umění modlitby. Umění učinit neviditelné viditelným a řekl něco radikálního. Zázraky, které jsem udělal já, můžete dělat i vy a ještě větší. V Evangeliu podle Lukáše se objevuje další silná scéna. Vdova, a v té době být vdovou, znamenalo téměř úplnou zranitelnost, bez ochrany, bez opory. Tato žena čelila nespravedlnosti, šla před soudce a žádala ho, aby jednal. Text říká, že ten soudce neměl úctu ani k Bohu, ani k lidem. Nebyl zrovna příkladem soucitného člověka. Ignoruje ji, ona se vrací, on ji odmítá, ona přijde znovu a znovu a znovu. Až ten soudce, který nevěřil v nic ani v nikoho, nakonec řekne: dám jí, co žádá, protože jinak mi nedá pokoj. Nebyl ani zbožný, ani spravedlivý, ale ustoupil před její vytrvalostí. Uvědomuješ si to poselství? Také u Lukáše se vypráví další příběh. Je noc, muž už je doma, všechno je zhasnuté, chystá se odpočívat. Najednou někdo zaklepe na dveře, je to nečekaná návštěva. V jeho kultuře to nebylo volitelné, musel nabídnout jídlo, ale neměl žádný chléb. Takže jde k sousedovi a začne klepat. Příteli, půjč mi chléb, mám návštěvu. Zevnitř soused odpoví: už jsme v posteli. Moje děti spí, neruš. Dveře zavřené. Perfektní výmluva.
Příběh tím nekončí. Půjč mi prosím 3 chleby. Přišla mi návštěva a nemám co nabídnout. Zevnitř ani soused neodpovídá. Neotravuj mě. Už jsem zavřel dveře. Moje děti se mnou spí. Teď nevstanu. Dveře zavřené. Připravená výmluva. Dokonalá záminka to vzdát. Ale ne. Muž dál klepe. Dál trvá na svém. Ne proto, že by rád někoho obtěžoval, ale protože pro něj to byla otázka odpovědnosti. Musel se postarat o toho hosta. Znovu bouchá a znovu a znovu. Až soused, vyčerpaný, vstane a dá mu chleby. Ne ze sympatie, ne kvůli spiritualitě. Kvůli vytrvalosti. To je v Lukášovi 11:8. Teď se na to pozorně podívej. Ty 3 příběhy, které jsme viděli, Eliáš, vdova před soudcem, muž klepající na dveře v noci, mají něco společného. 3 jasné prvky. 3 principy, které proměňují modlitbu ve skutečný posun. Které tě vytáhnou z místa, kde jsi, a posunou tě k vítězství. Ale je toho víc. V knize Samuelově se objevuje Anna, žena, která byla neplodná. Každý rok chodila do chrámu. Nejenže se modlila, ale také plakala a prosila. Prosila o dítě. A každý rok stejná scéna. Lidé si šeptali, zase jde prosit o to samé. Posmívali se jí. Nikdy nebudeš mít dítě. Představ si to. Prosit o něco celé roky a všichni kolem tebe ti říkají, že je to zbytečné. Ale Anna se vrátila. A vrátila se. A vrátila se. Až jednoho dne jí kněz řekl: Bůh vyslyšel tvou modlitbu. A narodil se Samuel. Pak je tu Daniel. Modlí se za duchovní porozumění. 1. den, nic. 5. den, nic. 15. den, nic. A 21. den. Pořád nic viditelného. Mnozí by to vzdali už 3. den. Zjišťuje, že jeho modlitba byla vyslyšena od začátku. Ale probíhala duchovní bitva. Zpráva byla na cestě, jenže ten proces nebyl okamžitý. Dobře to poslouchej. To, že nevidíš odpověď, neznamená, že se nic neděje. A teď přejdeme k jedné z nejpůsobivějších scén. V Matoušovi 15 Ježíš cestuje do oblasti Týru a Sidonu, což je cizí území. Nebyl to Izrael. Nebyl to jeho lid. Objevuje se kananejská žena. V tomto kontextu je někdo považován za osobu mimo smlouvu, mimo systém, mimo kruh. Její dcera byla sužována zlým duchem. Když slyší, že Ježíš je poblíž, neváhá. Běží k němu a křičí: Pane, synu Davidův, smiluj se nade mnou. Ticho. On neodpovídá. Ne proto, že by nemohl, ne proto, že by nechtěl, ale protože se něco zkoušelo. Ona trvá na svém. Stále je sleduje. Křičí. Nezmlkne. A učedníci jsou z toho nesví. Pošli ji pryč. Jde za námi a křičí. Ježíš jí říká: Byl jsem poslán jen ke ztraceným ovcím Izraele. Přímé odmítnutí. Každý by sklopil zrak a odešel. Ale ne zoufalá matka. Pak přichází ještě tvrdší věta. Není správné vzít chléb dětem a dát ho psům. To bylo v té kultuře silné, velmi silné. A ona odpovídá s inteligencí ostrou jako břitva. Ano, pane. Ale i psi jedí drobky, které padají ze stolu, neuráží se, nehádá se, neustupuje, drží se. A tehdy Ježíš prohlásí: Velká je tvá víra, ať se ti stane, jak chceš. Ať se ti stane, jak si přeješ. To je síla. Touha té ženy byla tak intenzivní, že ji vedla k tomu, aby prošla tichem, odmítnutím a ponížením, aniž by se vzdala své prosby. Když je touha skutečná, nezastaví tě ani zavřené dveře. Nezastaví tě sucho. Nezastaví tě posměch. Nezastaví tě ani odmítnutí. Jednáš. A trváš na tom. Vracíš se. Jako Eliáš. Jako vdova. Jako muž, který zaklepal na dveře. Jako Hana. Jako Daniel. Jako matka, která odmítla omezení. Zde se odhaluje vzorec. Sleduj, kolikrát Eliáš říká služebníkovi: Jdi k moři a podívej se, zda tam jsou mraky. Jde. Nic. Podívej se znovu. Nic. Ještě jednou. Nic. Nic. Až se objeví malý mráček, velký jako ruka. A to stačilo. Dost na to, aby člověk uvěřil.
A dost na to, aby si člověk udržel víru. Problém je, že se vzdáváme ještě před 4. pokusem. Někdy dokonce ještě před 2. Poprosíme jednou. A když nevidíme okamžitý výsledek, uzavřeme tu kapitolu. Už to nefunguje. Bůh mě neslyšel. Tohle není pro mě. A hotovo. Konec. Toto učení se v Bibli opakuje. Není to náhoda. Je to vzorec. Je to tam proto, abys to uváděl do praxe. Všechny tyto osoby měly něco společného. Nepřijali ne jako konečnou odpověď. Eliáš se nezastavil. Anna se nezastavila. Vdova se nezastavila. Muž z chleby se nezastavil. Anna chodila každý rok do chrámu. Plakala, prosila. Lidé se jí posmívali, ukazovali na ní. Ale ona se vracela. Si un juez injusto terminó concediendo por pura insistencia. Jak by Bůh neodpověděl tomu, kdo vytrvá? Ježíš to řekl jasně. Pokud ti tvůj přítel nedá chléb kvůli přátelství, dá ti ho kvůli tvé vytrvalosti. Ale my děláme pravý opak. Při první obtíži řekneme už ne. Při prvním zpoždění to nebylo pro mě. Jakmile narazíme na první zavřené dveře, raději toho necháme. A právě v tom je ta chyba. Poslouchej pozorně, protože teď přijde něco klíčového. 3 obrovské pravdy, které shrnují všechny tyto příběhy, napiš si je, sdílej je. Ámej, ten muž se nezastavil. Muž z chleby se zastavil. A obtížnost nebyla ta, tady přichází část, kterou skoro nikdo nechce slyšet. Jsou 3 rozhodnutí, která musíš učinit. A často si to ani neuvědomujeme. Protože ano, abys mohl přijímat, musíš něco dát na oplátku. Ne peníze. Ne nějaké podivné oběti. Něco hlubšího. Vnitřní změna. Mnoho lidí chce jiný výsledek, aniž by cokoliv změnili uvnitř sebe. Chtějí novou realitu se stejným myšlením. A tak to nefunguje. Modlitba není opakování slov. Je to pohyb ve vědomí. Je to sladění se s tím, co si přeješ, musíš se přesunout do stavu někoho, kdo ví, že si to zaslouží. Do stavu Božího dítěte. Do stavu, kde tvé přání už existuje. Ježíš to řekl bez okolků. Když se modlíte, věřte, že jste to už přijali a dostanete to. V tom je to tajemství. Nevěříme, že to už máme. A pokud tomu nevěříme, nežijeme to. A abys věřil, že jsi to už přijal, potřebuješ něco předtím. Odpuštění. Očištění. V podvědomí jsou ukrytá zranění, ponížení, zrady, křivdy. Ublížili ti bezdůvodně. To tíží. A ta tíha překáží. Překáží tvé frekvenci, tvé spojení. Ve tvé schopnosti cítit, že si zasloužíš to, o co žádáš. Pamatuj na Eliášovo sucho. Bůh dovolil sucho. Bůh dovolil ticho. A také dovolí těžké chvíle ve tvém životě. Budou lidé, kteří si budou myslet, že tě ničí. Ale často jsou součástí procesu, který tě posune výš. Dnes potom přichází povýšení. Potom přichází svědectví. Potom přichází ukázka toho, že kontrolu nikdy neměli oni. Moje matka mi vždy říkala něco, co mi utkvělo v paměti. Dobré věci, které pro tebe lidé udělají, napiš do kamene. Ty špatné napiš do písku, aby je moře odneslo. To není poezie. To je emoční strategie. Držet se záště je jako snažit se jet dál se zataženou ruční brzdou. Pokud chceš, aby tvá modlitba fungovala a aby tě posunula blíž tvému přání, musíš uplatnit to, co jsi viděl ve všech těchto příbězích. Vytrvalost navzdory odmítnutí, ale navíc očisti své srdce, protože nahromaděné emoce narušují tvůj vnitřní stav. A pokud je tvůj vnitřní stav znečištěný, tvá modlitba ztrácí sílu. Zbav se zášti. Zbav se potřeby pomsty. Pusť roli oběti. Pochop, že to, co Bůh dovolí, má svůj účel. Podívej se na Josefa. Jeho vlastní bratři ho hodili do jámy. Prodali ho jako otroka. Zrada v nejvyšší míře. A co řekl potom? Vy jste mi chtěli ublížit, ale Bůh to použil k dobrému. V tom je ten rozdíl. Když to pochopíš, tvoje modlitba se změní, tvoje energie se změní a tvůj osud se začne hýbat. Josef byl zrazen, prodán, ponížen a díky tomu se nakonec stal správcem Egypta. Uvědomuješ si to? To, co vypadalo jako zkáza, bylo ve skutečnosti přesunem na správné místo. Jeho bratři za ním museli přijít a žádat ho o pomoc.
Proto ti říkám, důvěřuj Bohu. Ale důvěřovat neznamená jen opakovat. Věřím. Je to zbavit se toho, co tě zevnitř vysává. Jsou emoce, které ti berou tvůrčí sílu, zášti, které tě drží připoutaného k minulosti, zatímco říkáš, že chceš jinou budoucnost. A takhle to nefunguje. Navrhuji ti něco praktického. Vezmi si papír a všechno si napiš. Bez filtrů. A mám zášť vůči. Bolelo mě, když. Cítím vztek kvůli. Všechno, co v sobě nosíš, tam napiš. Co ti řekli? Co ti udělali? Za co se ti nikdy neomluvili? Všechno. A pak ten papír spálíš. Není to magie. Je to symbolický čin. Je to, jako by svému bratrovi řekl, vzdávám se toho. Vzdávám se toho, co mě brzdí. Vzdávám se toho, že pořád živím stejný příběh. Udělej to. Nevstupuj do nového roku, do nového cyklu se stejným starým smutkem. Netahej s sebou dál to, co už se stalo. Minulost už splnila svou funkci. Teď je na tobě, abys hleděl dopředu. Druhé rozhodnutí. Vzdej se snahy kontrolovat, jak se věci stanou. Tady většina lidí selhává. Žádáme rozšíření a v hlavě už jsme rozhodli, že to může přijít jen skrze současný plat. Žádáme rozšíření, ale chceme ho v mezích, které známe. Slyšel jsem lidi říkat, nepros Boha o peníze. Proč ne? Požádej o cokoliv chceš. Buď konkrétní, pokud chceš. To není problém. Problém není v tom, o co žádáš. Jde o stav, ze kterého žádáš. Pokud máš čisté srdce, pokud na tom trváš, pokud uděláš svou část, pokud budeš vnímat znamení, příležitosti přijdou. Bůh nezaklepe na tvé dveře s kufříkem, ale může vložit nápad do mysli někoho jiného. Může ti otevřít nečekané dveře. Může tě spojit se správnou osobou. Mně se to stalo, ale co děláme my? Začneme přemýšlet. A jak se to stane? Dáváme hranice tomu, co je neomezené. Dám ti jednoduché cvičení. Před spaním zavři oči. Představ si, že bereš do ruky svůj telefon. Cítíš chlad přístroje ve své ruce. Odemkni ho ve své mysli. Vstup do svého bankovního účtu a představ si, že vidíš $30,000. Nedívej se na to s pochybnostmi. Dívej se na to jako na skutečnost a poděkuj. Spi s tímto pocitem, s touto vděčností předem. To je modlitba. To znamená, že se vnitřně přesouváš ze stavu nedostatku do stavu hojnosti, ale pokud pak řekneš, to je nemožné, v mé práci by mi to nikdy nezaplatili. Právě si sabotoval to, o co jsi žádal. Neomezuj Boha na svůj současný plat. Příležitosti mohou přijít způsoby, které si dnes ani nedokážeš představit. Ten, kdo potřebuje přesně vědět, jak se všechno stane, mluví z nízké úrovně duchovní důvěry. Ten, kdo rozumí duchovním zákonům, ví, že svět má více cest, než si tvá mysl dokáže spočítat. Všechno se může změnit v jediném okamžiku. Nečekaná laskavost, telefonát, kontakt. A tvůj život se otočí o 180 stupňů. Třetí rozhodnutí. Vzdej se svého současného stavu. Pokud máš dnes problém, například dítě v obtížné situaci a modlíš se za jeho vysvobození, musíš se nejprve přestat ztotožňovat pouze s tímto problémem. Právě teď je tvoje vědomí zaměřený na to, že tvůj syn je na tom špatně. To je tvůj převládající stav, ale pokud chceš, aby se něco změnilo, musíš se začít vidět jako matka nebo otec, jehož dítě už je v pořádku. Nemůžeš dál emočně žít v zajetí diagnózy, zatímco žádáš o zázrak. Musíš se přestat ztotožňovat s bolestí. To znamená vzdát se současného stavu. Protože dokud se budeš držet toho, že věci jsou takové, jaké jsou, budeš stále vytvářet totéž. Pravá modlitba od tebe vyžaduje vnitřní proměnu. Není to jen opakování slov, ale stát se tou verzí sebe, která už žije, jako by odpověď už přišla. Představ si, že jsi ve vězení. Nikdo se tě nemusí ptát, co si přeješ. Odpověď je jasná. Svoboda. Když máš hlad, nikdo ti nemusí vysvětlovat, že chceš jídlo. Cítíš to, víš to. Taková má být tvoje touha. Ne vlažná, ne nejistá, nejen tak, jestli se to stane. Hluboká, jasná, nezpochybnitelná. Musíš hluboko uvnitř cítit, že to, o co žádáš, tvé uzdravené dítě, tvé zdravé manželství, tvá prosperita, cokoliv, už je v pořádku. Přesně tak, jak si přeješ. To znamená vzdát se současné pravdy. Ježíš té ženě řekl,
ať se ti stane, jak si přeješ. A stalo se. Proč? Protože její přání bylo silnější než odmítnutí, silnější než ticho, silnější než jakákoliv překážka. Skutečná touha nepotřebuje plán B, říkám to z vlastní zkušenosti. Když jsem začínal s těmito videi, nikdo je nesledoval. Nikdo. Žádný potlesk, žádné uznání. Jednoho dne se mě někdo zeptal, a co když to nevyjde? Máš jiný plán? Ne, neměl jsem jiný plán. Proč? Protože když se vzdáš svého současného stavu a držíš se slibu, nevyjednáváš. Ale na chvilku se zastav. Díváš-li se až sem, máš něco vzácného. Opravdový hlad po změně. Napiš do komentářů. Moje víra je silnější než moje pochybnosti. Protože pochybující video zavřou. Ti, kteří věří, zůstávají až do konce. Eliáš věděl, že bude pršet. Proto naléhal. Nenaléhal z rozmaru. Naléhal, protože byl přesvědčený. Když to cítíš, když dál prosíš, když dál klepeš na dveře, je to proto, že víš, že se to stane. Kdybys tomu nevěřil, už bys přestal. Takže si to shrňme. Za prvé, očisti své srdce. Odpusť. Udělej to cvičení. Pusť to. Za druhé, přestaň omezovat Boha svou logikou. Nesnaž se přijít na to, jak to udělá. Za třetí, a to je klíčové, hlídej si svou energii, když vidíš, že ostatní mají to, co chceš ty. Tady mnoho lidí selže. Bůh ti někdy ukáže splněné přání, ale v životě někoho jiného. A to je zkouška. Jak zareaguješ? Máš radost? Nebo tě to uvnitř otráví? Nikdy nedovol, aby se v tvém srdci usadila závist, protože závist blokuje. Přeruší spojení. Poškodí tvou vibraci. Bible říká, že i vlasy na tvé hlavě jsou spočítané. Takže duchovní oběť je důležitá. Neboj se. Nedělej si starosti. Nedělej si starosti. Nedělej si starosti. Nedělej si starosti. Nedělej si starosti s tím, co dnes můžeš zvládnout. A pokud to dokážeš vidět ve své mysli, můžeš to také zhmotnit ve své realitě. Když vidíš, že někdo prosperuje, řekneš si, proč on a ne já? Vzdaluješ se. Místo toho žehnej. Žehnej tomu, kdo už má to, co si přeješ ty. Upřímně se raduj. To rozšiřuje tvou schopnost přijímat. Protože modlitba, která všechno splní, není žádná kouzelná věta. Je to vnitřní pohyb. Je to vytrvat jako Eliáš, je to vracet se jako Anna, je to klepání na dveře jako ten muž s chlebem. Je to přicházet znovu a znovu jako vdova. Je to neustupovat jako ta cizí matka. Modlitba, která všechno splní bez výjimky, je tato. Nevzdávat se. Vytrvat. Pokračovat v prosbě. Pokračovat ve víře. Pokračovat v klepání. Když nespravedlivý soudce odpověděl kvůli vytrvalosti, jak by neodpověděl dobrý Bůh? Ale musíš pustit to, co tě brzdí. A musíš se vzdát zášti, chorobné kontroly nad procesem a závisti. Když to uděláš, jsem přesvědčený, že uvidíš výsledky. Jakékoliv přání, které je v souladu s tvojí vírou, se může naplnit. Protože pro Boha není nic nemožné. Všechno je možné tomu, kdo věří. Děkuji, že jste zůstali až do konce. Děkuji, že jste součástí této komunity. Uvidíme se brzy u dalšího videa.